táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková, taková, taková je rodina. Opravdu, jak naznačila písnička Jaroslava Vikrenta, opět se setkáváme s rodinami, v níž se stejné povolání a láska k němu dědí z generace na generaci. No a dnes jsme se sešli s povoláním, jehož příslušníci vlastně patří k těm modernějším profesím. Vždyť o profesi, o které budeme hovořit, se mluví až tak od poloviny dnešního století. Ovšem, jako profese má tradici velice dlouhou a ojedinělou a dá se říci, že se jí zabývali pouze lidé mimořádní. Mimochodem, Michale, znáš Pythagorovu větu? Nejen, že ji znám, já tu mám dokonce na to pomůcku. Jak známo, obráceně, čtverec nad přeponou rovná se součtu čtverců nad oběma odvěsnami. Tak to je Pythagorova věta, ovšem dnes nebudu našimi hosty rodiny matematiků. Ono opravdu, Pythagoras je znám jako matematik, ale méně známo už je, že ve své době patřil k dobrým trenérům. No, Pythagoras totiž byl matematik, byl filozof a byl trenér. A nebyl jen tak nedojaký trenér, sám proto, že byl matematik a sám proto také, že byl filozof. On totiž trénoval jednoho z největších zápasníků celé olympijské éry, Milona Skrotonu. Jaký byl Milon Skrotonu? Milon byl slavný zápasník řecký, vynikající obrovskou silou. Při hrách olympijských nosil prý čtyřletého býka po závodišti a pak jej za den celého snědl. Jindy beze zbraně skolil lva, jindy zase zachytil utíkajícího býka za kopita zadních noh a nepustil, až bík, utrhnув se, zanechal kopita v jeho rukou. K vyzvání perského krále Dareja II. Na jehož dvůr byl povolán, dal se v zápase třemi slavnými siláky a všechny je zabil. Taký byl Milon. Takový byl svěřenec trenéra Pythagora. Nevíme, jaké metody používal trenér Pythagora z tehdy, možná, že bylo zajímavé je dneska znát. Ovšem víme bezpečně to, s jakými rodinami jsme se dnes sešli. Jsou tady ve studiu rodiny trenérů. My ovšem můžeme motto našeho pořadu dnes naplnit pouze z poloviny. Ve studiu sedí dva trenéři a jejich synové, kteří chtějí být nebo možná trenéry budou. Karel Bártu, trenér našich pěti bojařů Československého reprezentačního družstva a jeho syn Jan nebo Honza, mohli to tak říkat, držitel bronzové olympijské medaile a spoludržitel stříbrné medaile za družstvo z téže olympiády, tedy z Montrealu. Chtěl byste, aby tedy syn byl po vás trenérem? No, já bych si to velice přál. Myslím si, že on nastoupil cestu, která k tomu vede. Že tedy studuje. Studuje obor, který vede prostě k trenérské práci. Víte, co by mě zajímalo, jestli byste začínal tak, jako on, tedy pětibojem? Ne, já jsem začal sportem mého mládí házenou. Kromě jiných samozřejmě, kromě hokeje a kromě dalších sportů. Ale házená to byl můj hlavní sport. Potom později jsem začal jezdit na koni, střílet, absolvoval jsem šermířskou školu a takhle pomaličku jsem složil teda ty pětibojařské disciplíny dohromady a po druhé válce jsem začal dělat teda skutečně ten pětiboj a můj první takový veliký start byla londýnská olympiáda v roce 1948. A jak jste tam dopadl? No právě protože to byl první start, tak ten výsledek nebyl nějak zvláštní. Skončil jsem ze 60 závodníků na 29. místě. No, ale to je slušný výsledek. Mimochodem, co vám připomíná tato fotografie? Jo, tak tohle, to je fotografie, to je zajímavé, to je z Ostravy. To bylo mistrovství republiky v Ostravě, neručím teda za datum, myslím v roce 49. A k tomu se váže
jedna velice, jaksi pro pionýrské časy pěti boje, velice zajímavá historka. Tam po naší účasti na olympiádě samozřejmě nastal určitý příliv mezi pěti bojaře a přišel tam taky jeden velice šikovný jezdec, specialista. A tady v jednom ostravském hotelu jsme se sešli v hale před začátkem toho závodu a on za mnou jako za zkušeným olympionikem teda přišel a říkal, prosím tě, jak se to vlastně s tím šermem má, jak se drží ten kord a co se s tím dělá a tak dále. Tak já jsem mu to tam v hale předváděl, že se všemi finesami a on jenom pokyval hlavou. No a představte si, že on ten šermířský závod vyhrál a vyhrál i ten přebor. Takže rychlo kvašený pětibař, ovšem to už je, těmto časům už je konec samozřejmě, teď už to nejde, bohužel. Já nevím, jaká je historie moderního pětiboje, ale já jsem kdesi četla, že v podstatě je to jako takový souhrn disciplin velice starý sport, že začal někdy za válečných dob, kdy prý voják jel nepřátelským ležením, jel prý na koni. Teď prý pod ním toho koně skolili, zastřelili, takže on sám se střelbou probíjel z toho obklíčení, pak mu došla munice, takže prý vzal tady tohle to, co bychom vlastně mohli dát dolů, že? Na sebe téměř špatně vidíme. Vzal tedy kord a tasil, potom prý běžel, aby utekl. Nejdřív přeplaval řeku. Nejdřív přeplaval řeku a nakonec to tedy... Pak tu zprávu donesl do rukou toho, kterému byla určena. No tak samozřejmě, to je zkazka, která doprovází vznik pěti boje a je do určité míry pravdivá v tom smyslu, že dříve to byl sport vojáků prakticky. To byl sport vojáků. Začal v roce 1912 na olympiádě ve Štokholmu. Švédové vymysleli a dlouhá léta, myslím až do 50. let, hráli vedoucí úlohu. Vyhrávali všechny olympiády. Vy jste ovšem tedy svou olympiádou začal, ovšem kariéru závodnickou jste ukončil na mistrovství světa. No, na mistrovství světa v roce 55, co se pamatuju dobře, to byl můj poslední závod. A bylo to současně to byl závod, kde jsem dostal největšího úspěchu jako závodník, skončil jsem 13. A současně to byl rok naší první spartakiády, kde jsem se zúčastnil taky jako autor skladby, jedné ze skladby. Mnozí pamatují. Mimochodem, kolik vám to bylo roku tenkrát? Když mě můžu se smí říkat? No, tak řekněme 40, no. No tak. Ovšem, Honzo, vy jste začínal nepoměrně dříve než otec, ten začínal, jestli tedy dobře počítám, na té olympiádě někdy ve 32 letech. Kterou disciplínou? Tak já jsem se dostal k pětiboji přes koně, protože mým hlavním sportem kolem toho 10. roku byl hokej, jak je tady Ivan Hlinka, ale kamarádi prostě mě jednou zatáhli podívat se, jak to vypadá u koníčku a mně se tam hodně zalíbilo. No za chvilku jsem přestal chodit na hokejové tréninky a u koní jsem zůstal. A pak už byl jenom kruček k pětiboji. Já si myslím, že jste dřív uměl plavat tedy, než jezdit na tak koni. Tak plavání a běhání a vůbec taková celková obratnost, to už patří. Je všecko práce trenéra otce, který všem nám třem synům umožnil všestranný fyzický rozvoj mládí. Věnoval se nám hodně a všichni plaveme, lyžujeme, prostě všestranně. Takže vy jste vlastně ze svých třech synů mohl udělat jedno reprezentační olympijské družstvo, když jste skončil závodní kariéru? To těžko. Když to vidím, co to vyžaduje času a nasazení, tak si myslím, že by je dobře, že to dělá jenom jeden. Teď by mě zajímal tedy vztah vás dvou, tedy trenéra a zároveň otce a závodníka a zároveň syna. Jaké to je a jaké je to vzhledem který k ostatním členům družstva? To je otázka velmi složitá na tělo. Jelikož pětiboj je individuální sport a v podstatě každý bojuje sám za sebe. A ten pocit kolektivu se vytrácí při té soutěži. Třeba není to kolektivní hra jako hokej, prostě je to něco výlučného. Přesto přeze všechno tam pocit kolektivu je důležitý, protože ty lidi se připravují vlastně celý rok a ne-li více roků pohromadě, neustále spolu žijí, cestují, spí a vytváří se tam teda určité pouto. Taková
taková pocit kamarádství, soudržnost. A jestliže toto není, tak pak ty jednotlivci vystupují teda velmi slabě. Tím teda se zpětná vazba na ten kolektiv. Jestliže ten kolektiv je v pořádku, je pevný, tak i ty jednotlivci potom podávají při závodech lepší výkony a rádi se do toho týmu vrací, mají v něm oporu, závodníci se navzájem podporují, nekoukají, jestli Franta vyhrál utkání a Pepigo prohrál, tak já musím taky teda, ale je tam prostě prima parta. Víte, že jste trošku odbočil od mé přesné otázky, že jsem se spíš ptala na ten vztah. Já z toho podvědomě utíkám. Si udělá potíže na to odpovědět, já bych teda, když dovolíte, ho předběhl, aby na mě něco... Když to bylo velice zajímavé povídání, samozřejmě. Neprozradil, ten vztah je velice složitý. Z začátku, když prostě ten Honzik byl malý, že, tak to nedělal potíže, ale jak nabíral roky a zkušenosti, tak samozřejmě jeho stanoviska byla vyhraněnější a jasnější a čím dál víc prostě začal oponovat. Jo. Oponovat, no, že řeknu slušně, tak oponovat. Ta oponentura samozřejmě je vítaná, protože já jako trenér si myslím, že a to je samozřejmě poučka platná všeobecně, že závodník, který netvoří, který určitým způsobem nepřistupuje to, k té přípravě a k tomu závodění, tak prakticky to v něm nic nezanechává. Mm-hmm. Takže takovou zdravou oponenturu já vítám, ale my prostě, protože jsme otec a syn, no tak dobře, tak to už musím posoudit já, jestli to je někdy vhodné nebo není. Že? Když to je prostě soustavná oponentura na všechno a vždycky, no tak to je nepřípustné. Oponentura je možná jenom tehdy, když já řeknu, tak prosím, tohle je plán, ježišmarja, nebouchám tady do něče. Tohle je plán a teď o něm můžete debatovat, teď můžete oponovat. Ale jakmile je to jednou schváleno, jakmile jsme se dohodli, že tak to bude, tak potom už oponentura není možná. Myslím, ano. Že tatínek musí poroučet a syn musí poslouchat. Jestli je to o funkci trenéra a závodníka, tak je to stejný. Jenom jeden může poroučet. Aha. To se nám do debaty vložili Hlinkové, otec a syn. Já je ještě potom představím oficiálně, ale zatím, abyste věděli, s kým teď hovoříme. Já bych to doplnil ještě. Například Honza svýho času řekl, no já to mám strašný. Já prostě mám ve dne trenéra na tréninku a doma já z toho vlivu nemůžu utíct, protože přijdu domů a zase tam mám teda trenéra otce, že jo. Zkrátka si stěžoval, že nemá tátu. Hlavně si stěžoval, že nemá žádný životní prostor prostě pro svoje vlastní takové zájmy nebo... Zlozvyky. No řekněme zlozvyky. Ale já bych chtěl říct ještě jednu důležitou věc. Trenér dělá ohromnou chybu, jestliže není schopen ocenit a přijmout rozumnou kritiku od zkušeného závodníka. O němž ví, že jeho kritika vyplývá teda ze správného postoje, z konstruktivního postoje. A na druhé straně ale zase je zjištěno teda vědecky, že největší vlastnost špičkového vrcholového sportovce je umění nechat se trénovat. Nestavět se k trenérovi nepřátelsky. A priorně ho neodmítat. Takže na obou stranách tady, i u trenéra, u závodníka, a tím spíš u otce, i u syna, podle mého názoru, hrajou tyhle ty dvě schopnosti velikou rozhodující roli. Já se tady hlásím už několik minut. Chtěl bych se vás na něco zeptat. Já se sednu k vám, abych to otázka trošku komornějšího rázu. Já si přesednu. K mým největším diváckým zážitkům obrazovky patřil cíl přespolního běhu na 4 kilometry jako poslední disciplíny pětiboje. Když jsem viděl mimo jiné i Honzu... Myslíte Montreal? Montreal, ano. No. Když jsem viděl mimo jiné i Honzu dobíhat naprosto v mrákotách, i jiné závodníky, kteří tam prostě končili na nosítkách, bylo to nedostatkem trénovanosti nebo tím, že na sebe vydávají všechno? Tak... Říct, to je taky... Jedna charakteristická známka pětiboje, tam prostě námaha fyzická i psychická v průběhu celé té pětidenní soutěže vrcholí tím přespolním během, který má v průměru délku kolem 13,5 minut. A za tu dobu člověku proběhne v hlavě prostě historie. Tam stačíte vystudovat a já nevím, prožít svoje
těžký okamžiky, ale v dětství, v tréninku, jste se pohádal třeba s dívkou a takhle. A prostě ta psychika je tam tak vybičovaná, že při doběhu už nejenom teda fyzické vyčerpání, ale ta psychická únava má za následek, že v tom momentu protnutí té cílové pásky člověk úplně to ze sebe pustí a upadne tam. No. Takže je to i fyzické vyčerpání, i psychický útlum totální. Takže trénovanost, a jak mě zajímá, totiž to jsem myslel tím slovem komornější otázka, váš, jak bylo vám otci, když jste viděl syna prakticky v bezvědomí, na prostém vyčerpání? Otci, ne trenérovi. No, mě bylo strašně smutno. Smutno mi bylo, opravdu. Já jsem teda přímo nestál v cíli, já jsem byl na trati a doběhl jsem, a když jsem doběhl teda jaksi do cíle, tak jsem viděl, že už teda chodí normálně, pak jsem si nechal dodatečně promítnout záznam z toho, tam se všechno zaznamenávalo na pásek. A tak ještě i při tom promítání mi bylo smutno, a hlavně, když jsem ho viděl, jak prostě úplně strhánej chodí po tom stadionu a prostě se uvolňuje trošku, to už ležel tam na ty žíněnce pod tím kyslíkem. Mě spíš zaujala jiná věc, a to, když jsem si našla pražskou mapu, zjistila jsem, kde Bártů bydlí, a pak jsem se zeptala, a já poprosím teda Honzu, abyste to ještě jednou předvedl, váš školní den za mlada, jak jste pobíhal po Praze. A to jsem si říkala, tak to bych, nevím, jestli bych to svým synům dovolila. Pojďte to předvést ještě jedno. Budíček v létě v zimě, kolem 5:00 raní tady. Pak jsem tak kolem 5:30 cestoval na nábřeží a jsem do plaveckého bazénu v Podolí, kde trénink byl od 6:00 do 7:00, pak na 7:30 do školy do Vršovic. Po absolvování teda výuky a oběda kolem té 1:00, 2:00 přes celou Prahu, tady takhle se to klikatí, až sem, kde končí mapa, tam byly Dolní Chabry, kde je naše středisko, odpoledne kolem 4:00. To už není na mapě. To už bohužel není na mapě. Pak zpátky domů kolem 4:00, 5:00. Pak jsem ještě, když jsem teda měl chuť, tak jsem posiloval se stopkami a teda přišel z práce kolem 7:30, 7:30. No a pak jsme vystoupili na chodbu, vzali kordy a k obveselení nájemníků u nás doma jsme šermovali. Ťukali si na čelo, no ale... Ale koukali. Jenom ze začátku. Hlavně děti, že jo, byli vděčními diváky, seděli jako v amfiteátru a my jsme tam řádili. A na začátku byly i určité výhrady, že tam děláme hluk a boucháme do dveří. Takže maminka kordy, a manželka Bártů neměla zcela. Ta jenom připravovala dva velký bifteky večer, dva velký řízky. Jaký to byl pocit, když jste stanul na olympijských stupních a přebíral... Převedeme. Přebíral tuto medaili. My máme tady. Tak to je stříbrná olympijská medaile za druhé místo ve družstvech. Já bych mluvil spíš o té bronzové, protože to by tady museli být všichni, aby jsme se mohli o ty dojmy podělit. To je pocit, který se nedá snad definovat. Je to taková směs úlevy, psychický, fyzický, skoro bych řekl takový prázdno. Když člověk jde na tu bednu a teď na něj fotografové křičejí zvedni ruce, taky ta fotografie tam myslím je, tak jsem zvedl ruce, smál jsem se, jo. Ale nějak jsem si to ani neuvědomoval, že vlastně to, o čem se nám jenom zdálo, se stalo skutečností a trvá to, můžu říct, skoro až 30 minut, než člověk zpětně prostě v té hlavě si ty zážitky, ten kaleidoskop srovná a dokáže teda říct, tak tady 10 let jsme se připravovali, dělali jsme pro to všechno a dřeli. V podstatě i trochu náhody nám pomohlo k tomu, že jsme to mohli realizovat. A sám se zamyslí nad tím, proč to dělá a jaký k tomu má důvody, že se teda honí od rána do večera a obětuje tomu své soukromí a svůj volný čas. To je hrozně zvláštní. Pak přijdou i takové chvíle, kdy třeba tento pocit nemáte, ten se myslím dostavil na letošní, ten obrácený pocit na tom letošní. Jak to bylo vlastně v Jerkepingu? Na Jönköpingu to bylo nešťastný, protože formu jsem měl, jsem dobře připraven psychicky, pohoda, opět po 2 letech tedy. A jediná závada zbraně při střelbě mě připravila prakticky o medaily. Závorník při nabíjení zlomil náboj v hlavní a já jsem nebyl za 20 vteřin schopen tu závadu odstranit, to byl horor. Já jsem prostě před zraky rozhodčích a diváků tam se těch 20 vteřin mordoval s tím nábojem a
Když teda se otočily figury, já jsem nemohl vystřelit, tak jsem tu pistoli zahodil a strhnul jsem čepici. Prostě černo před očima, vztek, nepochopitelná lítost. No. Jak řekl klasik, to přijde líto. Že? Neměl jste tedy v takové chvíli třeba chuť toho nechat, toho sportování? Já jsem právě čekal, sám jsem se jako spouzdaný na sebe koukal, jak na to budu reagovat a nakonec jsem zjistil, že mám spíš chuť teda přes všechno se tomu vrátit a dokázat, že skutečně na to mám a že to byla teda náhoda, která mě připravila o to, na co skutečně mám. Je to zajímavé tedy třeba zrovna u vašeho sportu, který není tak populární, dejme tomu, jako váš hokej. Nežádlíte někdy na tu popularitu? No, já mám-li být upřímný, tak já hokejistů si vážím nejvíc ze všech našich sportovců, protože jsem jako trenér poznal, co to je dosáhnout špičkového výkonu a hlavně udržet se v něm. A oni už leta letoucí prostě hrajou ve světě prim. Já před nima hluboce smekám. No a teď bude následovat to, co v pořadech Můj táta vždycky přijde. Původní písnička Jaroslava Vikrenta věnovaná té, které profesi. No, dnes trenéru. No, protože mě na vrcholovém sportu nejvíc zaujalo jednak to nasazení a jednak ta neustále se posunující hranice lidských možností, tak ta písnička byla právě o tom. Dávno vzal si dech mořím každý skrytý břeh i nebe ptákům. Málem předběhl si čas a umíš přijít vždycky včas na schůzku k mrakům. Všechny vrcholy si dávno slez, zítra budeš rychlejší než dnes. Zítra nový rekord stopky v cíli naměří. Snídáš mozoly a pot, běháš s větrem o závod a přitom doufáš, že jsi lidsky nevinný, když si zlomkem vteřiny nad vrchol troufáš. Jenže sám sebe se v duchu ptáš, jestli je to vrchol, co ty znáš, jestli vůbec hora lidské touhy vrchol má. Nikdo nikdy přece nezměří to, co od jak živa byl jen sen. Lidská touha jak pápěří, lehce vzdaluje se každý den. A když zdá se málem na dosah, ruky zoufale natažené, pánek tvého dechu pokus dál je zažené. Dávno slez, zítra budeš rychlejší než dnes. Zítra nový rekord stopky v cíli naměří. Snídáš mozoly a pot, běháš s větrem o závod a přitom doufáš, že jsi lidsky nevinný, když si zlomkem vteřiny nad vrchol troufáš. Jenže sám sebe se v duchu ptáš, jestli je to vrchol, co ty znáš, jestli vůbec hora lidské touhy vrchol má. Jenže sám sebe se v duchu ptáš, jestli je to vrchol, co ty znáš, jestli vůbec hora lidské touhy vrchol má. Takže stříbrná medaile a bronzová medaile z olympiády, tu stříbrnou mohu ukázat tady na kameru. 3 zlaté, 4 stříbrné a 2 bronzové z mistrovství světa. Malý výčet z této sbírky je na stole. To všechno
patří do vitriny zasloužilého mistra sportu inženýra Ivana Hlinky, kapitána našeho reprezentačního mužstva a kapitána jednoho z našich současných nejlepších hokejových družstev. Jen to nezakřikněte. Zaklepat, že? Litvínova. Myslím si všem, že na těchto medailích má svůj podíl i váš otec. Sedí tady s námi Josef Hlinka, trenér, jeden z triumvirátů trenérů litvínovského družstva v současné době, no a také trenér svého syna. Jaké byly vaše trenérské začátky? No, trenérské začátky, ty samozřejmě nezačínají od nějaké etapy, že? Je to prakticky pokračování té sportovní činnosti, která vychází už od dětství, jak u mě, že? Přes ty bosé nohy, přes ty ukopané palce, což bylo skutečně pěkné. A přichází to až do té fáze takové té vrcholové, kdy konec konců to celoživotní snažení v tom sportu začíná od toho nejmenšího a ne vždycky končí tím největším. Ale zatím se skrývá moc a moc toho, té dřiny, jak říkáme, ale hlavně také toho obětování, protože ta dřina musí být podřízena takové té dobrovolné disciplíně, takové té kázni, která určuje všecko, co musí dělat, aby teda vrcholu docílil. A co syn? Měl tu disciplínu a tu kázeň už od počátku? Měl. A ona se nedá, ta disciplína, měřit na to, jak umí poslouchat, když někdo neřizuje. Takže písnička Pavla Bobka, já býval hodný táty syn. Ale ta začíná od té vlastní vůle, píle, že podřízenosti tomu chtění toho docílit něco v tom sportu. Vy jste měli s Ivanem stejné začátky. Začali jste hrát fotbal stejně, pak jste oba jako ve svých šlépějích přešli k hokeji. Dá se to tak říct, i když samozřejmě rozdíl v tom, že můj otec sportovec nebyl, a pokud, protože jsme byli doma dva, a pokud nás viděl kopat, tak vždycky udělal jenom jedno, přišel domů, žaloval matce a matka naše na nás práskala. To byl, jinak tomu fandil, jenomže měl radost z toho, když nás viděl kopat, nikdy nic neřekl, to nás nechal. Ale doma potom to zorganizovala matka. A on to měl trošku jiné, protože jak trošku vnímal už, třeba když to vememe od toho hokeje, ještě stál v tom pytli takovém, že ho, a už stál na mantinu, na rybníku, kde já samozřejmě dělal všecko. No probrečel jsem toho dost, když jsem vždycky nemohl jet, nebo matka mě nepustila. No. A protrpěl také, protože v těch 7-8 letech, že ho, a ještě něco dřív, na motorce, mezi mnou a manželkou, že ho, na bulíku, jak se to tak říkalo. To všecko jsou ty začátky, které ho přivedly k té píli. Že ho. To už, tam pak už se vyvinul vlastní zájem. Tam nebylo třeba říkat, hele Ivane, měl bys jít, že ho, já bych chtěl, aby jste byl fotbalista, měl bys jít hrát, nebo ne, naopak. To bylo obrácené. Že ho. Furt ten zájem tady. Já si myslím, že taky záleží hodně na tom, v jakým kolektivu to, ten mladý kluk vyrůstá. Že ho. Můžu říct, že jsme prostě byli taková dobrá parta kluků, která dělala ve škole všechno. Když nám řekli, půjdeme hrát gorodky, tak jsme byli schopni se přes noc ty gorodky naučit, aby jsme druhý den, ať už to bylo, jsme třeba zmizeli ze školy na nějakou dobu, jo, ale že jsme prostě chtěli a nakonec si myslím, že i uměli, protože já nevím, můj spolužák třeba Míra Kapoun dneska chytá hokejovou ligu za nás a celá taková ta parta, jste vyrůstali vlastně pohromadě. Buď z nich byli hokejisti celkem dobrý na ligový i druholigový úrovni, anebo dobrý fotbalisti. Ivane, vy jste kapitánem mužstva, které otec spolu trénuje. Nedostáváte se někdy do rozporu jako hráč a trenér? No tak samozřejmě už nakonec se tady o tom mluvilo. A já teda, protože jsem kapitánem toho mužstva, tak vystupuju a bráním, dá se říct, zájmy toho mužstva. Jo? A samozřejmě, že u sportu jako je hokej, kde sporu dennodenně žije 25 lidí a dá se říct prakticky, i když obě strany mají stejný zájem, tak na jedné straně stojí trenéři a na druhé straně stojí mužstvo, jo, které někdy se dostane do sporu s trenéři. A já teda se snažím bránit zájmy toho mužstva. No. Když
se dostaneme do sporu s trenérama. Samozřejmě, že jsou to spory, které jako mají jediný zájem, jo, aby prostě to dobře šlo a aby jsme dobře hráli. Pak to můžete schytat doma taky, že jo? Když na to přijde. No tak dneska už ne, já mám svůj vlastní byt, takže můžu utéct. Co mám kde skovat. A co takhle? Ale Ivane, vy prý máte zase teďka to z druhé strany, že prý vám nestačil jeden trenér v rodině, že vy prý jste si vzal taky trenérku, je to pravda? No, tak byť ne hokejovou, je to, teď samozřejmě. Je to pravda. Víš, tenkrát ještě to bohužel manželka na čele napsáno neměla, že bude trenérkou. No ale přes svého spoluhráče Pepika Ulricha, kam jsem občas zašel hrát, si zašel zahrát šachy, tak tam chodila teda sestra jeho manželky. No, nevím, jestli jsem tam potom chodil hrát víc ty šachy, nebo jsem tam chodil, protože tam chodila tato mladá a mně se líbící slečna. No ale nakonec to skončilo tak, že jsme se vzali. Hrajete šachy doma. Šachy a ona trénuje gymnastky. Jestli pak je ona vám platná jako trenérka, tedy ve vaší činnosti kapitána vůbec tedy hokejového hráče? No tak samozřejmě, že ani by to bez toho nešlo a asi bych hodně lhal, kdybych řekl, že doma se nebavíme o sportu. Protože to znamená, že rozumí hokeji? Ani. No tak... Já bych je obdivovala totiž strašně. Opatrná odpověď. Dneska můžu říct, že trochu jo, protože asi před dvěma lety se mi podařilo jí vysvětlit, co to je offside. Jo, a já už teda dělám taky obrovský pokroky. Moje vrcholný gymnastický číslo byla stojka na hlavě, ale teď už vím, co to je rondá, salto nebo takovýhle tyto, tak se snažím už prostě do toho mluvit a naopak, ale jsou to většinou takový, člověk v tom vrcholovém sportu prostě potřebuje někoho a něco, kam v těch krizových situacích, které automaticky přijdou při neúspěších, jo, už se tady o tom mluvilo, tak musí mít takovou nějakou svoji, bych řekl, své místo, kam se potom sková a tam, kde ho prostě dostanou zase do takového toho normálního stavu a to si myslím, že... Prostě kde se třeba nemluví o hokeji po hokejové mistrovství. Kde se nemluví o hokeji a kde prostě ho dostanou z toho psychického stresu a to já si myslím, že doma mám a v tom si myslím, že si s manželkou pomáháme. Ivane, já bych se vás rád zeptal, které vlastnosti závidíte svému otci nebo které vlastnosti byste chtěl mít po svém otci? No tak, já si myslím, že jsem některé i zdědil. Především to, že nerad prohrávám a on taky. Proto vznikají ty vztahy trenér hráč. No ale každopádně je to taková poctivost, poctivý přístup, spravedlnost. To si myslím, že u něj jsou velké přednosti. Pro trenéra velice důležité spravedlnost. Ještě jedna velká vlastnost. Psycholog. Nestudovaný. Pane, vám teď budu trochu lichotit. Mám to tu napsáno. Švédští brankáři Hegosta a Ostrem na otázku, koho považují za nejlepší, za nejnebezpečnějšího útočníka současného hokeje, odpověděli, je to nesporně Hlinka. Boris Michajlov, kapitán sborného, vás prohlásil, jestliže se hokejista nešetří na tréninku. Je to pravda? Samozřejmě. Nelituje nějakou tu modřinu, umí zatnout zuby, má předpoklad vyrůst velkého mistra. Myslím, že jasným příkladem je Ivan Hlinka. Stal jste se populární osobností? Je to od těch kamarádů teda v podstatě, ano. Je to lichotivý, no já si myslím, že zas tak hrozný to není, že dneska nebudu říkat ve světovém, stačí v československém hokeji je spousta vynikajících hráčů, který pro ten daný sport udělali hodně a myslím, že by bylo nespravedlivý a byla by křivda, kdyby se řeklo v současné době nejlepší Hlinka, protože já teda na kolektivním sportu miluju to, že tam jeden bez těch druhých nic neznamená. Že? A to si myslím a to jsem vždycky teda se snažil si to uvědomit. Tak jestliže někde výsledkem nějaký ankety vyjde, že byl nejlepší třeba Hlinka, tak určitě to není spravedlivý v tom, protože k tomu, aby třeba dal nejvíc gólů, nebo byl to, mu musí přispět ten kolektiv, bez toho to nejde. Rád bych se vás zeptal, jakých vlastností si zase vy vážíte nejvíc na svém synovi, jako hokejistovi i jako člověku? No,
V každém případě, že on Ivan už o tom také hovořil, když něco dělá, když něco začne dělat, tak to chce úspěšně dokončit. To je vlastnost, která konec konců je, myslím, nejpotřebnější. Shrnuje v sobě poctivost, svědomitost, vůli, snahu po umění. Nepřehánějme. No, já si myslím, ale i na té hře toho hokeje tyto vlastnosti u Ivana jsou vidět, že jo. Samozřejmě i s těma chybama, protože otázka ideálnosti hráče, to je věc, to prostě není, že jo, to asi k tomu nedojdem, ale tyto vlastnosti, jednak jako hráč, jednak to dokázal tím svým studiem, protože takové, jako je potěšitelné, že jo, ten závěr takový, jak se to tak říká, to pogratulování za úspěšné dokončení studia. I to blahopřání, které přišlo od těch, kteří mu ty vědomosti dávali v té škole, to všecko potěší k tomu, že ten život skutečně žije tak, jak ho má žít, aby byl platný, aby to nevisilo jenom na tom, že uměl hrát hokej někdy, ale že se v té společnosti skutečně uplatní. To jsou ty vlastnosti potřebné. Teď jste hovořil jako trenér i jako otec. No hlavně jako táta samozřejmě, protože my asi nebudeme moct, že jo, tu funkci trenérskou, když je to také můj život, tak ji přeci jenom nelze povyšovat nad ty povinnosti, které vyplývají z otcovství, které vyplývají z péče o rodinu. To se na tom nedá nikdo. To musí být prvotní, bo tak to by mělo být. Děkuji, řekl jste to hezky. Ještě bych se vás rád zeptal na to, co říkáte jako trenér na styl a postoj tohoto hráče. Zase naděje. Naděje? Naděje. A co říkáte vy? No, já myslím, že mám mnoho nedostatků a ještě hodně chybí. Tato kritika byla z úst povolaných, protože se jedná o Ivana Hlinka, vlastně super. Ivana Hlinku vlastně super juniora. No a já bych teďka posunul naše vyprávění trošku dál. My jsme si sem pozvali trenéry z Prahy, trenéra z Litvínova, ale trenéra z Bratislavy také. Zaslouží umělec František Di Barbora. Tak trenér jako trenér, to by bylo trochu prehnané, hádám, jako najstarší a najskúsenější hráč kolektivu, který jsme vytvorili v divadle, keďže jsme jako opustili aktivní činnost športovou, tak chceli jsme ďalej pokračovat, aby jsme nepribrali, aby jsme byli štíhli, aby jsme mali kondíciu nějakou, tak jsme si založili také mužstvo Slovenského národného divadla a s tímto mužstvom jsme potom působili na teritoriu města Bratislavy. Dokonce jsme se dali aj zapísat do městské soutěže, a protože jsme byli naozaj taky slušný, dobrý, a jsme tu soutěž vyhrali. A vy jako ale hrací? Nemohli jsme jít dále, nemohli jsme postupit do vyšší skupiny, protože to už bylo vázané různými zájazdami. Tak jsme se museli toho prvého města vzdať, oficiálně, ano, a postupilo druhé mužstvo a my jsme ostali zase v té soutěži městské. Vy jste jako hrající trenér, hrající kauč. Ano, ano, protože jsem byl nejstarší, a nejzkušenější, a nejdlhšie jsem hrával fotbal. A nejen fotbal, ale i hokej. Hoci hokej nebyl u mě ten prvoradý sport. U mě je prvoradý sport fotbal. Ale jako paradox je, že vyšších úspěchů jsem dosáhl v hokeji. No to tak bývá. No a aby som, nie je to tak trápne o hokeji hovoriť vedľa takého hráča ako Hlinka. Tak ja by som chcel svoje rozprávanie ukončiť jednou veľmi kurióznou udalosťou. My ako hokejisti, to bolo ešte pred vojnou, sme chodievali okolo Vianoc hrávať na zájazdy. A pamätám sa, bolo to tu niekde na Ostravsku, Opavsko-Ostravsku, neviem už presne kde, taký turnaj, viete, chodili sme z mesta do mesta, tam sme hrávali taký zápas, ako sa to cez Vianoce robí, každý deň niekde inde. A bola taká poslabšia zima, nebol taký tuhý ľad, však umelé kliziska vtedy neboli. No a tak tí naši hostitelia nám povedali, prosím vás, ale nekorčulujte dlho, lebo sa to roztopí, viete, bude z toho ľadu kaša. Tak sme len tak išli, viete, dali nám pár pukov a tak sme sa len tak trošička rozbruslili, aby sme to neroškrabali, ten ľad. No a keď sa mal začať zápas, tak
správca toho ihriska pozbíral puky, dali do takého vrecúška, viete, a nevím, ako sa to stalo, prostě to vrecúško nejako zamkol, viete, a odišiel. Neuvedomil si, že to treba položiť na tú náhradnickú lavičku, aby tie puky boli po ruke. No tak hráme, hráme, prvá tretina, všetko v poriadku prebehlo, nastane pauza, však prestávka, potom zase nás prosili, aby sme nechodili na lad, až keď sa začne, však tak prosím, poslúchli sme, hrali sme, už sa chýli druhá tretina ku koncu a na nás pravé krídlo, pamätám sa, ako dnes sa ženie proti mne, samozrejme tou rýchlosťou vtedajšou, sa ženie proti mne a ja som už nemal inú možnosť ako z brány vybehnúť. Vybehol som na také 2-3 metre a vtedy to nebolo tak ako dnes, že urobil blafák, ktorý sme nevedeli blafáky robiť, tak vrazil do mňa, viete, plnou silou, ale nič sa nestalo. Zrazu sudca odpíská, buli, pozeráme sa, kde je puk? Puk nikde. A teraz hľadáme, viete, puk, hľadáme za bránou. A teraz najzaujímavejšie na tom bolo to, že ľudia, každý človek ukazoval iným smerom, že puk padol, viete? Jedni ukazovali tam, lebo mantinely boli ešte nízke vtedy. Padol tam, ten druhý, ne, tam, ne, sem, za bránou. A teraz sme hľadali. Hľadali sme však. A najprv že no dajte puk. Ale puk nebol, lebo správca puky zavrel. Puk nebol, tak sme začali štúrať do snehu, viete, a teraz nebol. Štvrt hodiny nebol, pol hodiny nebol. Tak čo má robiť sudca? Odpískal zápas, koniec zápas. A teraz ideme do šatnice a nás tak vyzliekám tie manty, tie betóny za seba. A puk za betón. V tom rozšúrení, ako sme to hľadali, tak som si vôbec, ale ani mi na um neprišlo, že mi puk padol sem dá za betón, tam sa zakliesil niekde a ja som to vôbec necítil, viete. No tak skončil celý náš zápas. Takže zápas Františka Rybarbory se nedohrál, všem, jak se tak dívám na hodinky, náš pořad musí skončit. To je tedy pro dnešek všechno, já vám všem tady ve studiu i vám u obrazovek děkuji za pozornost, vám za vyprávění. Loučíme se s vámi a těšíme se příště zase. Naschledanou. Já se přidávám, brzy naschledanou. Můj táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková, taková, taková je rodina. Náš táta byl mistrem svého oboru. Syn už nesleví nic z jeho obzorů. Mají spolu lásky stejné, vždyť každému hned je zřejmé. Takový jak táta bude syn. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková, taková, taková je rodina.